Takhle honem, tadyhle koukej, kutáme, pořádně je těžkej, ne? Pořádně, koukej se na strýja, a jenom kutálíme, honem kutálíme, koukej ke včeličce, honem ke včeličce kutálíme, ke včeličce, je, to byla držina, děkujeme, honem se neprosím, děkujeme. Tak další. Tak, skoro. Ještě máme ujasnit. Tak další. Už máme, dáme. Dálka. Tak tady máte kartičku. Ještě jednou. Barevní cestičce pro sladkost a pro razítko. Tak šup, nějakou. A jdeme soutěžit. Po jedné cestičce barevný nůžko, tady je start, koukněte. Vyberte si jednu cestičku barevnou a šup. Jo, takhle, to jsem nepochopila. Po tý zelený. Třeba. Až do cíle, hezky. Po zelený. Po zelený. Tak, pojďte. Kým? My děkujeme. Tak. Dobrý, a čekaj mě. A tady zajdeme, tady záme předu. Jdeme, protože se pak tak, dobrý den. Tak šup. Vy jste to vyzkoušeli. Milušku, to jsi teda? Aha, já už se dostanu. Klidně balón, dáme se balón. To umíme. A slečna chce v pytle nebo na balón? Na balónu ne. Jo, Balón, tak máme taky malý. Máme taky, tak šup. A chytit. A hopsáme. A jdem. Tady je to těžší do kopce, ale tam je Dobrý, rovinka. pořádně zaber, seš na to Jdeš, postavená, jde dobře? nám to. Umí. To nic, hele, strejda tě fotí, koukej. Kam jdeš? Tak jedem. Jo, tam tady se vrátím. Tak si pojď pro brket za takový krásný. Krásnou. Tady máš ještě obrázek.
Nechceš ho vzít ten batok? Tak ahoj. To nevadí. Ty všechno celý. Honem vše. A musíme pěkně. A pěkně. Válíme to. Pěkně. Na 4. Tak honem. Podlíz pěkně. A ještě. Tak jsme se tam zamotali. A už jsme tady. Dobrý. Jo, děkujem. Honem, budeme něco sbírat. Tak každý nám jeden donese, tak můžeme pustit dál a Gřípkovi pro ten prorazí. Tak, honem sbírejte něco. Tak honem sbírá, tam nahoru. Tady se svůj sbírat. Miluško, sem to hoďte. Já jsem jeden, stačí. Sem to hoďte. Pro Kupku jeden stačí. Tak. Co jsme za pohádkový bytosti, víte někdo? A Emanuel, ano. Řekli. Tak pojďte, vám jdeme razítka, čau. Máme. Dančo. Dobrý, drž to. Chtěl by to plotit. Pojď, ty už máš? Máme. Ty už máš. Máš razítečko? Já jsem je. Lidí. Ty už žádá. A ty třeba zelený hrníčky, jo? Tak, ty bychom mohla přinést třeba žlutý talířky. Máte razítko? Nebo ty třeba žlutý hrníčky, jo? Tady ke mně nádobí. Děkuju. Děkuju. Už máš razítko? Teda ty jsi pomocný. Děkuju. Děkuju ti. Ahoj. Taková šikovná, určitě bys mi pomohla srovnat postýlku, viď, pro trpaslíka. Jo, vy? Pojď, já půjdu tamhle, pojď. Neboj. Já ti pomůžu. Pojď. Budeme spolu. Budeme spolu tamhle. Ty. Jako mají krásnou postýlku, takovou máš třeba. Tady máš dečku, podržíš mi dečku. No, víc jsi ta šikovná. Vyklepeme listí z toho, tak. Dáme tam madraci, jo. Já ti podržím dečku, srovnáš tam polštářek do postýlky. Dělá to trpaslík dobře? Tak a ty tam dáš dečku, no vidíš to, krásný spaní mám. Hej! No hejkej! Hejkal může dál! Hej, hej, hej! Hej, ale pokud si hejkal, můžeš projít. Hej, hej, hej! No hejkej! Hejkáme, hej! Hej, hej, hej! Hej, zakřič na něj, hej, hej, hej! Má to asi lepší. Hej, hej, hej! Hej! My se tě pořádně! Hej, hej, hej! My se tě nebojíme! Jsou to malí hejkalové. Hej, hej, hej! Večeře nebude. Nebude! Šťastnou cestu, hejkalové. Děkujeme! Razítka dostanete u bludiček. Ano! Tak ještě na ní zavoláme. Hej! Hej, hej, hej! Hej! Zahejkej! Je, hele, ona je na stromě. Hej! Hej, hej, hej! Hejkal může dál. Hej, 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 hej! Hej! Řádně jako doma. Hej! Hej! Hejkalové. Já si dneska si nenajím těch lidí. Samej hejkal.
Jo, jdeme dolů. Musíme počkat tady, musíme počkat. Nebo kam máme jít? Aha, Máme jít do té bludičce, ne? ale už tě povede. Dobrý den. Ahoj. Tak dostala si razítko. Tak tamhle naše doprava. Nemáte za co. My se ho nebojíme, že ne? Pomalinku. Tak, troška půjde. Pomalu. Ještě vodník zlobíme, nezlobíme, nebojíme. Tak nestáhnu, dobře, nestáhnu. Dobrý, jdeme. Tak, Šikovný. Tady jsem, běžte na razítko. Já se vyfotím vodníky. Tam to je jedno. Dobrý. Tak kdo pověděl? Honem nepověděl. Ježva, to mám někdo co na to. Narazí. No, mámka se vláčí s kočárkem. Vidíš jí? Hele, pojďte s náma, Pořád. mamka dojde, jo? Tak mi to dá taky. To dobrý. To bylo určitě. Určitě to bude. Kdo chce razítko, musí tancovat, já vám. Tak musíš tancovat. Tak, všichni se chytneme. Tak, a takhle půjdeme vždycky do kolečka. To je třeba nějaký podvodník, co by to nahlásí. Ale rozpojďte se děti jsme tancovali, vy můžete být klidný. to můžete. No, vidíte, jak máte. A teď všichni to. Tak pojďte. Pustíme se. Každý si zatočí sám, jo? No, vidíte. Tak pojď. Můžete si jít vyrazit, co jste tancovali. A vy pojďte. Ještě tady takhle vezmeme. No, tak to rozdělíme u východu. Jako oblice. Jo. Tak a už jste to viděli, takže dolů hezky. A každý si zatočí sám. No, vidíte. Barborko. Tady. Barborko. Pojď si prorazit. Tak honem, kopneš, jdeme. Hele, tam je drak, tam vyjdete. Jo. Tam je drak. Vidíš ho, ve skále? Tady, koukej, u té princezny. Pána a už tady začne sadit. Tak. A všichni jste tady, tak pojďte všichni. Jdeme společně rozpůzovat. Tak je ten zlej tady, výjimečně. Tak, pojďte všichni kolem mě, můžete klidně sem, ať se vejdeme všichni. Tak, pojďte, páni, vás tady jen na jednou. Tak.
Jsme tady všichni. Ještě někdo je dole? Ještě je? Jo, tak to je dobře. Tak a my potřebujeme vysvobodit princeznu. Máme tady zlýho draka. Okovek, těžkých okovek. A vysvobodíme jak písničkou. Takže všichni si zaspíváme společnou písničku. A jak umíme společnou písničku? Oběvem, jo? Pec nám spadla? Umíme všichni, pec nám spadla? Umíme? Jo, všichni? Ti nejmenší. Jo, umíš, pec nám spadla? Jo, tak jo. Tak a pec nám spadla. Pec nám spadla, jo, pak nám ji postaví. Starý pec až není doma a mladý to neumí. Zavoláme na dědečka, ten má velké kladidlo. Dá do toho 4 rány a už je toho toto. Paráda. Tak to princeznou osvobodili tě. No tak jo, tak šou běžte k princezně. Běžte k princezně. Tak, pozor. Pojďte. Ahoj, Duchu a Kostro. Ahoj, Duchu. Papa, papa. Ahoj, Kostro. A Duchu. Papa. Hele, dolů pán. Takže máme nějaké takové hodné děti, že za námi přišli prorazit, že se nás to nebojí, teda. Tady se tak se vám to byla hodná volka. A jestli tak vy umíte taky poděkovat, máme ty děti trošku strašit, my děláte poděkovat, tak Těmo se, to bychom vás mohli vzít k nám do země duchů, když to takhle hezky umíte. Doklad, a už. Ahoj, doklad. Tady doklad. Tak a teď se tadyhle. Honem. Barborko, tady, koukej, tady. Děkujem a tam běžte za krtečkem, on ztratil hračky. Tak mu běž pomoct, uklízet. Prosím, posílám se sem hračky, pomůžete mi. Prosím. No, ono tady, to bylo hned. Tady jsou někde moje hračky, táta ne, ten krteček. Ne, to ne právě. To je všechno ostatní, kromě táta krtečka. Tady někde jsou hračky. Tak pojďme hledat, tak uklízej. Dobrý den, prosím, pomůžete mi najít mé hračky, prosím, to někde tady. Barborko, hledej. Tady, koukej. Koukej, tadyhle, Barborko, tady má kropičku, koukej. Pomůžete mi najít mé hračky, prosím. Tak, a odnes to. Dobrý. Jedna stačí. Les. Tak a odnes to teď pomalu. Prosím, potrávil jsem své hračky, pomůžete mi je najít. Tam torpen. Tam torpen. Dobrý topol. A poslovníka. Tohle prasátko se taky bojí a nekníka. Tatínku, tohle prasátko se taky bojí a nekníka. A víš, tatínku, proč tohle prasátko kníká? Protože se bojí. Ale proč kníká? Protože je? Malý. Správně! Až bude velký, tak bude co? Chrochtat. Nekníka. Chrochtat, správně. Tak děti, aby se dostali razítko, tak tenhle kníká. Pozor. Selmy, Gelmy, Edony.
Který kníka? Ježiši Kriste, tenhle, jste si jistý? Kdo chce tohle prasátko? Ty? Kdo chce tohle prasátko? Nikdo. Tak pozor. Tohle kníka. Tohle nekníká. A tohle nekníká. No nevadí, ještě máte 2 pokusy. Abyste to měli lehčí, tak já vám udělám trochu nápovědu. Co vy na to? Je to férový, ne? Oslík kníká, prasátko nekníká, prasátko nekníká. Kdo kníká? Oslík. Výborně! Skvělý. A teď dávajte pozor, teď to bude strašně sešu. Selmi, delmi, edoni. Kdo kníká? Oslík. Oslík, správně. Kdo si myslí, že prasátko? Tatínek ukázal, že prasátko. Tatínek měl pravdu. Tamhle maminka říkala, že prasátko. Neměla pravdu. Kdo říkal, že oslíček kníká? Děti. Už máte poslední možnost. Víte, proč oslík už nekníká? Protože už se přestal bát. Tak, poslední pokus máte. Prasátko, co se bojí, pořád kníká. Dětičky. Nedostanete? Když to nebudete dávat pozor. Dávejte pozor, poslední možnost. Který prasátko kníká? Výborně, tohle. Tak, jdem na to. Selmi, delmi, edoni. Který kníká? Kdo říká, že tohle? Ať zvedne ruku. Výborně, kdo říká, že prostřední? Výborně, kdo říká, že tohle tatínku? Tatínek říká, že tohle kníká. Takže, jdem na to. Tatínku. Tatínek dostane razítko. Kdo říká, že tohle? Je mi to líto. Kníká. A ještě bohužel, no to poslední prasátko. Taky kníká. Takže kdo ukázal na prasátko, dostane razítko. Protože uhod, že se kníká. Dostanete čáry fuka jednoho. Tak. Otevři oba. Díky do pekla. Nedáme. Neboj, jenom se na něj koukneme. Ondříčku, já si tě označím, jo. Tak si tě označím aspoň, jo. Tady počkej, takovej ošklivej špinavej nos, teda fuj, ty máš špinavej nos. Čerte, my se bojíme, malinko, běž. Podívali. Další máme, tak jdeme. Tu musíme tam líst. To je jasně. Neboj. Jasně, a může s maminkou. Tak pojď, podrž to. My to obejdeme asi, nedá se to. Tak. Radši jo. Nebo nedá. Radši. A babiček se nebojíš, vy, čertovej, ne? Tak dáme razítko. Děkujem. Ahoj, Ludíka. Ale, další tady. Bonbon nebo lízátko. Nebo všechno, co máš. Tak si dáte si bonbony a lízátko. Jak to máš? Vy budete tak zlí. Dej mi. Jak ne? Zlobte nás. Bonbony. Jenom bonbony a lízátka. Když nemají bonbony. Tak to nebude razítko, to si vás tady necháme. Dáme k tomu stromu vás si vážem. Tam rozhodne a utíkej. Tak běž tamhle do nedostaneš mu, to je můj pytel. Každý se neokrádá. A co tady ty dva? A co to jako je? Ukaž mi to, co máš. To si snad dále dězat. Pojď, neboj se. Tomáši, počkej, jak ti to chtěli vybavit. Neboj, on nás jenom tam dovede. Michale, tady ty holčice dej rukátek. My jsme ubrečený, na nás tam houkli. A my jsme chudí. Já mám kamaráda, ten se jmenuje Jánošík, tak tady máš dukátek.
Děkuju, oni na nás houkli a Oni jsou takový... oni jsou loupežníci. Děkujem, děkujem. Dobrý. Tak, pojďte, děti. A jděte ho hodit tamhle po vlkovi. Když se bojíte vlka, tak můžete tamhle do krve sbírat pár šišek. Tak pojď a hodíš to po vlkovi, ať ten vlk sem nejde. A vy můžete jít o něco blíž, vy jste mladší. Jdeš sem. A nebo jestli si chcete hodit. Dejte tamhle to, kartičku. Máme kartičku. Pak si vemte šišku a jděte ho hodit tamhle po vlkovi. Mám šišku pořádnou. A nebo určitě někoho, když to nevědí. Ani šišku jsou hlavy. Něco vemte a jděte to Běžte házet. Tája, ten bude mít modři na dám, chudák. Jo, prostě. Tak je hodím to já. Prasata. Ale opatrně. Jo, ty se bojíš to hodit po vlkovi? Ne, boj se, prosím. Ona se nebojí čertu. Tak vám dáme razítko. Dál nebudete moc. Tak můžete vyrazit. Takhle jsou v tom prostoru. Jdem taky poslouchat. Princezny. Tak, holky, my jsme od vás potřebovali pomoc. Nám utekly totiž bacily, kterými jsme tady zápasili do Ševerstavou. A jestli byste mohli tady v lese najít, utíkali tamhle tím směrem, zkuste všechny najít a spočítat. A když nám je správně spočítáte, dostanete razítko. Jo? Tady jdeme hledat. Tamhle, děťátka. Tak. Jeden byl u skály, já jsem asi viděla 3 lidi. Jeden počítat. Jeden byl u skály. Barborko? Najdou je? Tady máš druhýho, 1, 2. Kolik jich máš? Tady 4, teď vidíme 4, a vy tam měli. Zatím 4 jsme si 5, jo? Tak jo, ale tam po tou skálu z toho počítali. Jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tady je 6. 6. Můžete nám někdo uhádnout? To bys měl, ne? Čeho chodí do školy. Chtěl bys si zahrát? Ahoj. Poznáte někdo? Táta, to jsi Ole? Právě, pojď si prorazit. Tak mi dáme jinou pro ostatní. No, anebo si tady někdo taky může zahrát na nástroje. Já nespívám ani za milý. Musíme něco zvládnout tady. Tak, co máme udělat? Potřebuji, abyste vytáhli ze stunajky to, co tam nepatří. Stačí každý jednu věc. Šištičku. Vyndej taky. Vyndej šišku jednu, vyndej a dej víle. Vyndej šišku. Tak a dej víle. Tak pojď. Tak jdem. Děkuji ti. Ne. Ne, nechceš. To mluví. Zkusíme to. Zkusíme to. Hele, strýle to. Tak.
chyce, ty jsme velký holky, my to zvládneme. Nevím teda, jestli překročíme to. Nemusí. Vidíš, no, ještě může? Na jednu? Ne, takhle zem dolů. Do kolika ten máte? 5 jo. Tak pojď. Tak vylezeš taky na štafet. Pojď Štěpán, já nejím. Pojďte dál, nebojte se. Nejhodnější babička v Evropě. Já tady peču pro celý Vesec a okolí, aby ty děti k ničemu... Ne, já mávám perničky přeci. Pojďte dál, pojďte dál. Neboj se. No, super, výborně. Jako kamarádka, co vám přijde, teprve upoputím sněhurky, tak no, to nevadí. Dobrou chuť. Pojďte, no ne, pojďte. Nemůžete chodit do protisměru, prosím vás. My musíme jít tady. Kdo pak to přišel? Hele, tak si jem aspoň perníček. Ten si no, děkuju. A je to. Prosím, no, a je to. Jsi krásná mazenka. Nechceš pracovat? S kladívkem? Tak dobrý. Jo, tak paráda. My asi taky pojedeme. Paráda. Pozor. To padá. Tak. Kdo bude ještě řezat? Chytnu pilu. Taky jo. Chytnu pilu. A jdeme řezat? Tak, hej. Nechceš řezat? Se strydou, nechceš řezat? Tak a prosím tě, nezašlápně do srpítek. Stěžuju si svému stínu, kdo mi podá kopretinu, kdo mi srdce zavřeje, když mám na něm závěje. Stěžuju si svému stínu, kdo mi podá kopretinu, kdo mi srdce zavřeje, když mám na něm závěje. Pořádně se nás chyť. Pojď sem. Hele, to máš jako schodek. No počkej, tady to je já, ale mám batoh, tak vrchem to nepůjde. Tak to máš se zpátky. A nezakopni bacha. Tak dobrý. Díky. Tak ještě musíš trénovat. Tak, chytit se za ramena. Oběma nohama naraz. Ale nakonec tam jsme. Jo, tak chyť se za ramena a oběma nožičkama naraz. Tak, no, to byl úplně hladký průskok. No, super. Tak, Míšo, teď ty. Skočil Míša. Co já? Letřeme. A když už jmenujeme. Chceš ještě neskákat taky, vy? Tak hele, počítáme si, jak bude skákat. Kluk bogatý. Jak se nás zadá? No, to byl čistý průskok. Pojď, tak. Čau! Tak pojď ke mně, budeme opékat busty.